Nyeka. Nyeka. Singkilingkilingki. Nyenasa. Nyenangko kauke. Kusumari telatka. Atski. Ya, balap mal. Jak sosikate. No, jak se vám tady líbí. Jak jste starý. Nata. A ty? No, co máš? Jsou jako štěňata. Zvědavý. Zvědavý jako štěňátka. 1382 a 3054. Já vám přeju hezký den. Užijte si to tady, jo? My jdeme dál na túru přes ty velký hory. Ciao.